Ta situace není tak jednoduchá, jako že zlý člověk se pomocí moci dostane k pozici, kde může tyranizovat, okrádat, uzurpovat pozice na jiných. Kdyby to bylo takhle jednoduché, tak bychom dokázali nějakým způsobem se těch zlých lidí vyvarovat. Problém je složitější v tom, že moc samotná má tendenci tohle z lidí dělat. Já, jestli mi bude dovoleno použít takový jako lidový průměr, tak je dobré se podívat třeba na prsten moci z Tolkienova, Tolkienově trilogie. Vidíte, co tam dělá s Glumem, vidíte, co tam dělá s každým jeho vlastníkem a také si mimochodem všimněte, že nikdo z moudrých, ani Gandalf, ani Aragorn, ani Legolas, dokonce ani Gimli se toho prstenu moci ani nedotkne. Tam je taková krátká scéna, co by prsten moci udělal, kdyby si ho navlékla elfka Galadriel, která byla tou nejvyšší a nejčistší bytostí, která měla tu nejlepší vůli a taky nejsilnější vůli. A ona samotná si byla vědoma toho, že kdyby si ten prsten moci navlékla, tak by se z ní stala temná Galadriel. Takže je cosi na moci samotné, která má tendenci korumpovat a ničit charakter. O tom už hovořil koneckonců Platón, o jakémsi Glaukonově prstenu, který kdokoliv si navlékne, tak se stane neviditelným a tím získává nekonečnou moc. A je etickou otázkou, jak byste se chovali vy, kdybyste si mohli dovolit cokoliv na světě. Takže jediná logická věc, co se týče moci samotné, je, aby se moc brzdila. Není rozumné sednout si do auta, které nemá brzdy, byť je to auto sebesilnější a sebevýkonnější. Zbývá jedno jediné a to totiž to, aby si člověk sám svázal ruce, než k té moci nastoupí. Jinými slovy, já sám nevím, jak se zachovám a nebudete to vědět ani vy, kdybyste najednou mohli rozhodovat o miliardách. Ale než do této pozice člověk vstoupí, tak by třeba měl mít zajištěno, aby dveře byly průhledné a aby každé jeho rozhodnutí bylo hlídáno jakousi institucí, která je silnější než jeho vůle, která zcela jistě bude skorumpována touto mocí. Taky si všimněte, že v češtině neexistuje pořádné slovo pro slovo lídr. My vlastně vůdce použít nemůžeme, to je zdiskreditované slovo, předseda také ne, šéf zní taky trošku moc jako někdo z trafiky, takže čeština používá lídr politické strany nebo myšlenkový lídr právě z toho důvodu, že v češtině samotné chybí výraz pro vůdce. A vůdce je takový člověk, který dokáže spoutat své vlastní vášně i ty, o kterých neví. Proto si myslím, že to, co se rekonstrukce státu snaží, konkrétně o to, aby se moc svázala sama sebe, je jediné možné. Jsou mezi námi cynici, nebo jsou to vlastně i celkem relevantní takové ty cynické teorie, které tvrdí, že moc je možné zastavit pouze silnější mocí. No ale pak jsou tady příklady z historie, kdy se dá hovořit o moci bezmocných, tak jak o nich hovořil Václav Havel, tak jak je to koneckonců i smyslem křesťanství a jakékoliv jiné síly, která se projevuje právě tím, že se omezuje a že má největší sílu v momentě, kdy je slabá.